Takhle se tady pracuje. To dostanete teda. Takhle se pracuje. No, teď já půjdu s váma, ne? Tak, tady se dneska bude makat a trochu pít. Teď se to tady bude uhutňovat. To bude práce, práce. Co mám natáčet? Tamhle už se sud chystá. Jo, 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 jo. Tak. To je práce, to je práce. To je práce, to je práce. Ten má asi 40. Tak. A máme je tam všechny zatím. Víc nás tady zatím není. Vyjde. Já to říkal Roman, že jsme měli vzít Nivela, že byste to... Jo? Tak, nikdo tady nedokumentoval, tak musím zase já. Takže podle předchozích záběrů to bylo jasné, že se to teprve chystalo. Teď je tady zbytek vlňáku, co ještě budou dodělávat. A tady už je to přidělaný na střeše. Jsou to kluci šikovní. A holky. No, to máme pěknou chatičku. Tady už se topí oheň. Úplně čisté kalhoty. Ještě úplně... Cože? Ještě úplně čistý. A tady je pohodička, klídeček. Děti spěj. Nebo ne, dítě spí jedno. Dítětko spinka, hodná holčička. Maminka se teda ale dneska tady nepředřela. Pinka, holka. Maminka se tady dneska nepředřela, ale zase vařila obídek. Michale, děláš něco? Jo? Chleba je nakrájenej. Tak. Tak co, kluci, jak jste to zmákli? Na nás už neprší, že jo? No jo. Takže vy budete sedět tady a my vedle. A další pracant. A tady je taky další pracant. Spinkáte? Nespinkáte? Pláčete? Je, ty jsi mu z toho něco sundala? Jo, ty jsi mu boudu. Jdeme pro plínu, víš? Kam jedete? Pro plínu do auta. Čau, Tomíne. Ahoj. Sní se, točej tě. Yeah, já tě vidím. Koukaj, nezdar. Ahoj. No a kamera tak stupneš, víš? Yeah. Dudínek, jo, dodáš dudínek? Nedudej, vyndej ho, usní se na tetu. Usní se. Jo. Tak to zkusíme. Usní se. Nedá. Nedá. Yeah. Ten je hezký, yeah. Bez dudíčku. No, to je hezčí.
takhle. Yeah. Usměj se. No tak se zařechtej. Ne, nazdar. Ne, nazdar. Ty jsi zkova. No. To je zlobilo. Dneska, víš, tak si ho vem, ne. Tak nic. Tak my jedem se projet pro tu. Ale krásně jste to tady uklidili. Teda chlapi. Tak jak to jde? Ty už to máš hotový? Co? Vy už to máte hotový, kluci? Já nic nedělám. To jsi něco jenom vyplachoval. No, já jsem tam dávám ty. Tak co ty, chlape od Bobří řeky? Nevím. To je pěkný, to jsi dělal? To je plastový. Jsme našli v kontejneru, smíláme. Teď to bude nahrané. V jakém kontejneru? Popelnici. Tady? Na chodivy? Jo, uděláku. Pozor, nespadnu na tebe. Já to tam jdu natočit ke strejdoj. A tak Miro, jde to na nervy, ne? Co? Jde to na nervy. Potřeboval bych nákladňák. Nákladňák? No, na co? Malej? Malou Tatru? Jo. Stačí vám. Jenže to my doma nemáme. Víš, my máme holku. Ne. A na co? Na jíl. Jo takhle, že bys to v tom vozil. Nákladňáku jílu. Chceš pomoct Míro s ničím? Ne, dobrý. Ale já bych ti pomohla. Ne, to mám. Holka spí? Ty jsi to tady udělal celý sám. Proč jsi někomu neřek? Nebo proč jsi nevyužil žádný pomoci? Proč? Já vím proč. Proč? Protože pak řekneš, tak tohle jsem dělal já. Já to by, já jim ponožila jenom malinko. Malinko? Já mám pomocníka vlastně. Jo, ty jsi mu pomohla, Lenko? Koukni na mě. Pomohla? Řekni, pomohla jsem Mírovi. Jo. Řekni, pomohla jsem Mírovi. Mhm. A tričko byla tam a potom se to... Potom. Je, já tě vidím. Je. Ty seš blízko. Kukajdo, ty jsi taky taková kukajda jako ta naše. Tomášek už je zhůru. Jo. Už ho Hanička vzala na klín, už chtěl být mezi námi. Žaduje pozornost už. Měl bys si taky najíst. Jo. Já jsem klidná, naprosto. Stabilizátor, jo? Ženský na mateřský jsou naprosto klidný. Na preze. To nemůžu točit. Asi mě to má stabilizátor. Ale já ne. Já tam ani nezaberu. Tak. A tady už je po práci. Víš, že ne, to je pro půlka. Vy to nemáte ještě hotový? Teď už to máte celý hotový? No, zajímavé. Ne, pro kameru a pro fotografii. Bohužel nepro víc. To je takzvaná Potímky nová vesnice. Takže teď je siesta, jo? Teď je siesta.
Jasně, že tam má pivo, hlavně pivo.